Vážení kolegové, milí studenti, srdečně vás zdravím po prázdninách na našem projektu Pátky s vědou, který organizujeme společně s nadací Orlen Unipetrol. Mám radost, že na našem gymnáziu mohu přivítat pana docenta inženýra Jana Klusáka, PhD, z Ústavu fyziky materiálů Akademie věd České republiky, který za námi přijel své zajímavou přednáškou, která se bude týkat materiálů. Dozvíte se mimo jiné, proč mají letadla kulatá okénka, jak vznikají trhliny v materiálech, aneb co dělat, když se ucho utrhne, jak se říká. Přeji vám příjemnou zábavu a věřím, že se dozvíte také spoustu nových informací. Dobré odpoledne. Já jsem Jan Klusák a skutečně jsem přijel z Ústavu fyziky materiálů. Ústav fyziky materiálů vidíte tady na té fotce. Je v krásném prostředí v Brně a jak název napovídá, studujeme tam materiály. Zabýváme se fyzikálními vlastnostmi materiálu, to znamená třeba elektrickými, magnetickými, ale také mechanickými, a o těch mechanických já chci dneska mluvit nejvíce. Mechanické vlastnosti materiálu jsou o tom, co ten materiál vydrží. To znamená, že my zkoušíme, co vydrží, my ty materiály, většinou z nich něco vyrobíme, přetrhneme to, ničíme ty materiály a za to jsme placeni. Tak to jako není špatná věc. Vždycky se u těch materiálů díváme na strukturu materiálu a jaký mají vlastnosti. To, co vidíte tady pod tím obrázkem struktura, tak poznáváte, že to není úplně materiál, asi který zkoumáme, je to včelí plástev, ale jsou tam jedna buňka vedle druhé, opakující se, stejně tak, jako se třeba opakují atomy v krystalických mřížkách, nebo ty krystaly jsou naskládány jeden vedle druhého uvnitř toho materiálu. A ta struktura toho materiálu, jak jsou tam ty atomy nebo krystaly naskládaný, tak to ovlivňuje vlastnosti. A pokud chceme získat lepší vlastnosti materiálu, protože třeba chcete, aby vaše kolo bylo lehčí, to znamená, musí být pevnější při menším množství materiálu, tak musíte mít lepší vlastnosti. Takže díváme se na to, jak struktura ovlivňuje vlastnosti materiálu. A pojďme se podívat na to ničení toho materiálu, na ty mechanické vlastnosti. Na začátku bych chtěl po vás, abyste si zapamatovali dva pojmy. My totiž, jak jsem říkal, my ten materiál často deformujeme nějak. Díváme se na to, co se s tím materiálem děje, když ho deformujeme. A ty dva pojmy počáteční jsou elastická deformace. Elastická neboli pružná deformace znamená to, že když materiál zatížím, takže se vrátí do původního stavu. No já radši vezmu tady tu pružinku. Zatížím, odlehčím a vrátí se do původního stavu. Protože ho zatěžuji jenom trošku, takže se vrací do původního stavu. Jo, pokud by ten materiál po té deformaci se už nevrátil do původního stavu, tak je tam deformace plastická. To znamená, natáhnu to více, on se to trošku vrátí, ale už ne úplně. Zůstala tam část deformace plastické. Stejně tak u toho auta si těžko lze představit, že bych to odlehčil, to auto odtáhnul od toho stromu a ono se vrátí do původního stavu. Tak to asi už ne. Na to, abych to vrátil do původního stavu, už zase potřebuji další energii tomu dodat. Takže deformace elastická, pružná a plastická, nepružná. To jsou první dva pojmy, když ten materiál zatěžuji. Když ho budu zatěžovat ještě více, tak ta deformace bude pokračovat a pokračovat, až dojde k překročení nějakých mezních podmínek a dojde k lomu, k přetržení třeba toho drátu. Jak říkám, zabýváme se zkouškami materiálu, ale to není nic nového. Už v roce 1850 pan Levi Strauss učinil tahovou zkoušku materiálu, a to svých nových kalhot. Tehdy vzal svoje nové odsvočkované džíny, zapřáhnul je ke dvěma koním a dva honáci hnali ty koně od sebe a pan Levi Strauss
před očima úžasných zlatokopů demonstroval to, že jeho džíny to vydrží a tím pádem využil mechanickou zkoušku materiálu k tomu, aby zvýšil prodejnost svého výrobku. Tak to je takový průkopník mechanických zkoušek na to, abychom zlepšovali vlastnosti materiálu. Od té doby už doba pokročila a my se zabýváme trhlinami už nejenom v kalhotech, ale ve skutečných materiálech použitelných na kde co. A pokud zkoumáme vlastnosti materiálu mechanické, ptáme se, kdy to, při jakých podmínkách to praskne, ten materiál. To je první otázka, kterou se zabývají inženýři a ti, kteří zkoumají trhliny v materiále. Kdy to praskne? Jo, politici se tím zabývají taky, kdy to praskne, ale úplně z jiného důvodu. Nás zajímá ovšem také třeba to, že pokud v materiálu už trhlina existuje, tak při jakých podmínkách to nepraskne úplně. Představte si, že máte třeba trhlinu, nebo že zjistí železniční technik, že mají trhlinu v železničním kole, tak můžou to železniční kolo nebo ten vagón ještě provozovat, nebo ho musí okamžitě odstavit. Takže se ptají, při jakých podmínkách to nepraskne úplně. A pak je tady taková jakási třetí otázka z těch třech, co si klademe. Má či nemá to prasknout? Ona by to možná měla být první otázka. Máme-li nějaký materiál nebo nějaké použití, tak ptáme se, má to prasknout nebo ne? Nabízí se odpověď samozřejmě, že to nemá prasknout, že materiály nemají praskat. Součástky nemají praskat, ty železniční kola nemají praskat, jasně. Ale jsou i aplikace, kde to praskat má. A to je moje první otázka na vás. Napadá někoho z vás nějaký výrobek, který je předurčen k tomu, aby praskal? Co vy na to? Určitě je něco, co funguje správně, teď, když to praskne. Tak, nějaké nápady? Třeba helma cyklistická, proč ji máte na hlavě? Aby nepraskla vaše hlava. To znamená, že když spadnete na kole, ta helma vás ochrání tím, že praskne helma. Je navržená, není z nejpevnějšího materiálu, protože ten nejpevnější materiál byste přenesl tu deformační energii přímo do vaší hlavy. Ale ta helma je navržená tak, aby praskla, spotřebovala tu deformační energii, tu energii toho vašeho pádu a nepraskla vaše hlava. Další materiál, který má praskat třeba, nebo se přetrhnout, nebo tak něco? Mě napadlo třeba plastová láhev a víčko od láhev. Jasně. Plastová láhev a to víčko, který je tam, ano, na první otevření, tak se poruší to víčko a předtím to chrání, aby to nešlo otevřít jen tak, nebo aby bylo poznat, že to není ještě použitý. Tak, další nápad váš? Bublinková folie. Bublinková folie, jo, tak ta chrání taky výrobky. Nebo třeba toaletní papír, ten přesně chcete, aby prasknul tam, kde je naznačeno, že jo? Nebo třeba čokoláda. Jo, ta je přesně navržená na to, aby praskala, aby se se mohli rozdělit s kamarádama. Pokud si ovšem nekupujete studentskou pečeť, to je špatně inženýrsky navržený výrobek, jo, to nekupovat. No a nebo takové vajíčko, to je navrženo právě tak, je právě tak pevné, aby ochránilo to kuře nebo ten plod uvnitř, ale je navrženo tak, aby prasklo, aby se to kuře dostalo z vajíčka ven, nebo aby my jsme se dostali do toho vajíčka. Tak to je taky fajn aplikace. No a když se zabýváme tím, jak materiály praskají, tak já vám řeknu teďka, jak bude ta přednáška probíhat. Tak, nejprve se podíváme, jak to praskne, když to praská. Potom, pokud chceme lomům nebo praskání materiálu zabránit, tak se podíváme na to, inspirujeme se nějakými haváriemi z historie, a potom se podíváme na to, jak na únavu materiálu jdeme dnes. Takže pojďme se seznámit se čtyřmi
základními způsoby, jak se materiály mohou porušovat. Tak první ze způsobů, jak materiál může prasknout, je křehký lom. Křehkým lomem praskají materiály křehké. To jsou třeba, je to sklo, keramika, některé plasty. Já tady mám obal od CDčka a prozradím vám ještě to, že křehkým lomem praskají materiály, které jsou pružné. Tenhle obal je skutečně pružný, elastický. Zatížím ho, deformuje se, odlehčím ho, vrátí se do původního stavu. Nic jiného. Protože když ho zatížím víc, tak se zase vrátí do původního stavu. Zatížím ho ještě víc. Jo, nadělám nepořádek během té přednášky. Ale to, co mi zbylo v ruce, tak zůstalo v původním, nebo nijak se nedeformovalo, pouze se to rozbilo. Stejně tak, jako sklo se vám rozbije na střepy, ale nedeformuje se. Když byste to slepili, tak budete mít popraskaný sklo, ale původní tvar. Takže elastická deformace a potom lom, okamžitý. To jsou materiály křehké. Ne všechny materiály ovšem tak praskají. Některé praskají tvárným lomem. A to by byly třeba kovy, plasty, žvíkačka. Jo, kdybych ten drát, jak ho tady mám, tu pružinku natáhl ještě víc a měl velkou sílu, tu já teda nemám, ale vy možná máte na konci přednášky, zkusíme ten drát přetrhnout, jako jo. Ocelový drát přetrhneme, jo, to není problém. Tak kdybych ho natáhl já svojí silou ještě více, tak by prasknul a před tím prasknutím, tak jak vidíte tady na tom mikrosnímku, by se ten průřez toho drátu deformoval. Stejně jako by se deformovala žvíkačka, nebo já mám tady jakousi plastelínu. Tu plastelínu, kdybych takhle zatěžil, tak se zúží její průřez. Tak to je ta plastická deformace, která je těsně před tím lomem. Takže to je tvárný lom. Třetí způsob je creepový lom. Creepový lom, to je takové divné slovo, jako creep. Co to je? Někdy se do češtiny překládá jako tečení. A skutečně některé materiály mohou téct. Já tady mám tu plastelínu. Já z ní udělám váleček a nechám ho zatěžit vlastní vahou. Creep je totiž velmi pomalá plastická deformace. Probíhá obvykle za vysokých teplot, ale za teplot nižších, než je teplota tání toho materiálu. Proto to tady máme ukázané na letadle a tom tryskovém motoru, kde, když jsou ty lopatky zatíženy tou vlastní vahou a rotují, tak najednou mohou téct. Je to velmi pomalá deformace a tak, jak jste viděli tady na té plastelíně, tak skutečně to může téct. U toho kovu, ze které, toto je třeba lopatka turbíny nějakého tryskového motoru, u toho kovu ta deformace probíhá podstatně pomaleji. Trvá třeba roky, ale pokud ta lopatka obíhá v tom motoru a má tady před tou lopatkou 1 mm místa, tak když se za ten rok, dva, tři provozu protáhne ta lopatka o 1 mm a štrejchne si, tak to už je vážný problém, to už dokáže nadělat pěknou paseku. Zvláště když máte takovou turbínu v elektrárně, no raději ani nemyslet, buďte rádi, jak daleko jste od nějaké elektrárny. Takže to je creepový lom, tečení. A poslední lom, který vám chci tady ukázat, je únavový lom. Únava materiálu. Únava je, to znáte, že jo, co je únava. Ale i skutečně materiál, i ocel se může unavit. Já jsem před chvilkou říkal, že nemám dost síly na to, abych přetrhnul tady ten ocelový drát. Jenomže únava materiálu je zatěžování toho stejného materiálu nejenom jednou, dvakrát, ale opakovaně a docela malou silou. A tu malou sílu já mám, no a drát je přelomený. Takže stejně jako vás neunaví jeden schod nebo 10 schodů, ale vylézt 1000 schodů, vylézt na Eiffelovku, to už může někoho unavit. Jo, vás ne, já vím, jasně. Ale někoho může. Únava materiálu
je takový skrytý nebezpečí, protože probíhá pomalu, začíná mikroskopickýma změnama v tom materiálu a tady je ukázaný ozubený kolo a vylomený zub. Ten zub se v tom ozubení, v té převodovce nevylomil naráz, ale s každým záběrem toho kola ten zub přijde do zatížení a odlehčení. Takže ten zub je mnohokrát a mnohokrát, tisíckrát, milionkrát zatěžovaný. Postupně v něm vzniknou malé mikroskopické změny, potom se tam vznikne malá mikrotrhlinka, ta postupně roste, roste, až dojde k postupnému, k tomu konečnému dolomení. Tak to je únava materiálu. Jak to srovnat s únavou organismu? Je to docela podobné, jak jsem říkal, je to jako s těma schodama. Akorát, že my lidé máme tu výhodu, že v případě únavy organismu si dáme 20, dáme si saunu, dáme si masáž, odpočineme si, přichází regenerace. V případě materiálu je únava materiálu pouze trvalým poškozením. Není to o tom, že bychom to ozubené kolo, mnohokrát zatížené, dali někam do sauny a ono by se zacelilo. Tam tohle to nefunguje. Tak i proto je důležité studovat únavu materiálu. Takže to, o čem jsem mluvil, tak byly čtyři základní způsoby lomu. Křehký lom, tvárný lom, creepový a únavový. Já jsem říkal, že křehkým lomem praskají materiály křehké. Tvárným materiály tvárné. Zapomněl jsem říct, že únavovým lomem praskají materiály houževnaté, ale takhle jednoduché to není. Mohou stejné materiály praskat různým způsobem? Samozřejmě, že můžou. A na čem to závisí? Závisí to na velikosti zatížení. To už jsem vám tady vlastně ukazoval. Buď to bych měl dostatečně velkou sílu, že bych ten drát natáhnul a přetrhnul tím tvárným lomem, anebo mám jenom tu malou sílu a zatěžuju ho malou silou, ale opakovaně a poruším ten materiál únavovým lomem. Tak tímhle způsobem závisí na velikosti zatížení, jak to praskne. Potom také závisí na tom, za jaké teploty ten materiál zatěžujeme. Já tady mám gumovou hadici, ta je pružná, elastická. Pružné materiály, jak jsem říkal před chvílí, tak jako ten obal od CDčka, praskají křehce. Zkusme ho zatěžit více. On nepraskne křehce. On nepraskne téměř vůbec, ale zkusme ho zatížit za jiné teploty. Co bych to byl? Za moraváka, kdybych nepřijel s demižónem. Tak, v tom demižónu ovšem nemám vychlazené víno. Mám tam něco chladnějšího. Tušíte, co tady nalívám? Je to tekutý dusík. Jo. Jakou má teplotu? Jo, já myslím, že tady slyším. Minus 196. Jo, super. Jak se budou chovat materiály za této nízké teploty? Skřehnou. Budou se chovat tak, jak jsem říkal. Pružný materiál se bude chovat křehce. Takže ponoříme hadici do tekutého dusíku. Víte, jak pozná eskimák, že je zima? Zlomí se mu pes v zatáčce. Tenhle ten pes, který by se normálně ohýbal v zatáčce takhle, tak teď mu je docela zima. Už se přestává z té nádoby kouřit, to znamená, že pes je schladlý. Jo, už nejde ohnout. Ale když do něho praštím kladivem, tak bude křehký.
Jo, to jsem vám chtěl vlastně poslat, takový suvenír. Nechte si kolovat, tady máte střepy gumové hadice. Jo? Tahle ta gumová hadice se najednou stává křehkou. Za jiné teploty. Fajn. Co se stane tady s tím materiálem, který před chvilkou tekl a je podléhá plastické deformaci, když ho schladíme? Schladíme ho? Tak. Pěkně to tady vře. Vůbec se to tomu dusíku nelíbí, že do něho strkám něco tak horkého. Ta pokojová teplota pro ten dusík je opravdu horká. Takže by už byla plastelína dostatečně vychlazena. No zkusme. Tak, pěkně se z ní kouří. A jak pak se nám deformuje? Jo, už se nechová plasticky, ale už se chová elasticky. Jo, je to velmi zajímavý materiál. Zkusme druhou stranu toho materiálu. Ten se chová poněkud jinak. Takhle závisí na teplotě vlastnosti tohoto materiálu. Takže materiál je dobré zkoumat i za různých teplot. Já tady udělám drobnou odbočku, protože tady mám také dráty, které se chovají, toto je drát z jakéhosi materiálu, který se chová pružně. Jasně, zatížím, odlehčím, jo, my tady nefungujeme, dobré. Zatížím, odlehčím a furt se chová pružně. Zkusím ho ohnout víc, zkusím na něm udělat takhle uzel a on se zase narovná. Je to super elastický drát, který nelze ohnout téměř, jako, proto se vždycky narovná. Já nevím, jestli ho vidíte taky, ale zkusíme ho schladit. Tento superelastický drát totiž se vrací vždy do původního stavu, do původního tvaru. Pouze za nízké teploty ho můžu deformovat. Zkusím to. Je tam oko. A když ho zahřeju, tak se narovná. Malé kouzlo s materiálem. A závisí na struktuře. Za nízké teploty ten materiál má jinou strukturu a za vysoké také jinou. A když ohřívám ten materiál, tak měním tu strukturu toho materiálu. A při té změně struktury dochází i ke změně tvaru toho materiálu. A už je zase pružný ten materiál. Ochladíme ho? Snad to bude stačit. Ohneme. Jo, funguje to. Teď je tam struktura martenzitická a postupně, jak se ohřívá ten drát, tak se atomy toho materiálu přeskládávají a při tom přeskládávání, stejně tak, jako kdybyste, vám jsem řekl, teď se všichni poskládejte třeba podle abecedy, tak možná ztratíte trošku tvar. Jo, tak stejně tak ztrácí tvar nebo mění tvar i ten drát. Tak před chvilkou jsem si tady ohřál vodu a to proto, bohužel neuvidíte moc, nebo zkusím to ukázat tak, abyste to viděli co nejlíp, ale nevím, jak moc dobře to uvidíte. Naleju horkou vodu do talíře a ukážu vám drát podobného chemického složení, jako je tento, ale tenhle drát, na rozdíl od toho předchozího, je možné deformovat. Jo, tady jsem z něho udělal jakousi pružinku. Strčím ho do horkého prostředí, podobně jako jsem na tenhle ten drát, který jsem pro deformaci musel schladit, tak tady tohle je chladné prostředí pro tento drát a zkusím ho ohřát. Dám ho do horké vody a drát se narovnal. Je to špatně vidět, takže já poprosím někoho
někoho tady z druhé řady třeba. Poprosím tebe, jestli bys mohla vzít tuhle pružinku za jeden konec, za druhý konec a ukaž nám, jaký máš rozpětí křídel. Takhle, jo, fajn. A teďka pojď za mnou, abys všem ukázala, jak to pěkně dáš do původního tvaru. To znamená, jak se zase uděláš takovou pěknou pružinku. Nějaký nápad? Co třeba? Asi do té teplé vody. Ukážeme to na kameru? Jo, tam na tu kameru? Tam na tu? Jo, tak. Kouzlíš? Jo, je to super. Paráda. A máme, ukaž tady všem, máme zase původní pružinku. Tak, super, děkuju. Tohle je totiž drát s tvarovou pamětí. Tvarová paměť, on si pamatuje tvar. Za nízké teploty ho můžu deformovat a za vysoké teploty se atomy přeskládávají a změní svůj tvar zase na ten původní. Ten materiál se jmenuje nitinol. Má někdo nápad, z jakých prvků by se mohl skládat? Ze dvou? Nitinol. Nikl a titan je správná odpověď. Ten materiál lze naučit různým tvarům. Tak třeba tenhle drát škaredý, pokroucený, když ho dáme do té horké vody, ona už není moc horká, tak trošku přilijeme. Tak, když ho dáme do té horké vody, tak nám napíše, že voda je horká. Kdo to nevidí, tak věřte, že je tady napsáno hot. A tenhle drát nám posloužil k tomu, abychom sestavili perpetuum mobile. Tak vám tady ve škole tvrdí, že perpetuum mobile neexistuje. Co je to perpetuum mobile? To je zařízení, které se dokáže napájet samo, anebo vlastně nepotřebuje žádné napájení, nepotřebuje žádný zdroj energie a je schopno třeba vykonat mechanickou práci, třeba se roztočit, že jo? Tak, tohle je obyčejná kladka z plexiskla, spojená tady kusem jiného plexisla a je tam drát. Nemá to žádný baterky, žádný spalovací motor. Pojďme se podívat, co se děje. A přece se točí. Tak jak je to možné? Máte nějaké nápady? Je to perpetuum mobile? Nebo není? Tak ty jsi se hlásil první. Perfektní, jo. Není to perpetuum mobile, nemusíte mě posílat do blázince, protože to bere energii z horké vody. Kdybych já tu vodu neohřál v rychlovarné konvici, tak by se nic netočilo. Tak jo, všichni ostatní měli určitě stejně dobrý nápad, jo. Nenechte se ošálit. Není, ale v čem je fígl, že se to točí? Co vy na to? To už je možná... Je to zase paměťový drát. Je to drát s tvarou paměti. A nějaký nápad, proč by to tak bylo? Perfektní. Wow. Super. On se chce narovnat. On si pamatuje svůj rovný tvar. Já ho tady v té kladce skřivím. A proto on vyklouzává z té kladky ven. On se furt rovná a rovná. Já ho furt křivím. A proto se točí. Takže... Proto to není perpetuum mobile a je to jenom chytré využití drátu s tvarou pamětí. Tak jo, super. To byla malá odbočka na to, jak se chovají materiály za různých teplot. Takže můžou nejenom se chovat různě, pružně, nebo plasticky, nebo tak, nebo křehce, ale můžou dokonce měnit svoji strukturu, můžou přeskládávat svoje atomy a můžou tím pádem měnit tvar. K čemu je ovšem takový drát s tvarou paměti dobrý, kromě toho, abych vám tady s ním machroval, jako jo, tak je dobrý pro lékařství. Někdo možná z vás máte ten drát s tvarou paměti u sebe, možná, protože se často používají na fixní rovnátka.
Ne všechna fixní rovnátka se dělají z nitinolu, ale některá ano. A ten nitinol má na rozdíl od oceli tu výhodu, že vyvozuje větší síly a je stabilnější, dokáže déle ty zuby rovnat nebo kvalitněji než ten ocelový drát. Tak, fajn. To byl vliv teploty a malá odbočka k materiálům s tvarou paměti. Vraťme se zpátky. Ptal jsem se, jestli může stejný materiál praskat různě. A já si tady vezmu zase do ruky tu plastelínu. Ta plastelína před chvilkou jsme viděli, jak pomalu odtekla a porušila se creepovým lomem. Protože jsem ji zatěžoval velmi pomalu, jenom vlastní vahou. Stejně tak můžu velmi pomalu ho zatěžovat takhle a poruší se buď to creepem nebo plastickou deformací. To už je jedno. Můžu tenhle ten materiál ovšem zatížit také rychle a on se poruší jinak. Porušil se najednou křehce. Ten povrch toho lomu vypadá tak, jako by to byl střep. Já vám to pošlu. Můžete to zkusit přetrhávat. Jo, chce to švuňk. Takže když to uděláte takhle, tak vyrazíte sousedovi zuby. Tak se o to pokoušejte nevyrazit sousedovi zuby. Ale když to zkusíte jako rychle, tak teď se mi to nepodařilo. Tak se vám to možná podaří. A já vám pošlu jednu kuličku. Na jednu stranu a druhou kuličku. Na druhou stranu. Zkoušejte přetrhnout, jestli se vám to podaří přetrhnout křehce. Takže vidíte, jak na rychlosti závisí. Jo, promiňte, já jsem ještě chtěl vám s tou plastelinou ukázat něco. Já vám to zase zeberu. Tak, ještě něco. Když jsem to zatížil rychle a porušilo se to křehce, tak to znamená, že ten materiál se chová pružně. Stejně tak, jako ten obal od CDčka se choval pružně a pak najednou prasknul křehce, tak při rychlém zatížení se i ta plastelina přece musí chovat pružně. Tak to pojďme vyzkoušet. Zkusíme zatížit tenhle ten materiál, tuhle tu plastelinu, rychle. Třeba tím, že ji hodím na zem. Jo, skutečně chová se jako guma. Když bych ji zatížil rychle, třeba kladivem, tak se to kladivo téměř neobtiskne do té plastelíny. Když to kladivo na tu kuličku položím, tak za chvilku se obtiskne do té kuličky perfektně. Tak dalo by se s tím dělat i třeba to, že si uděláte z téhle plastelíny výbornou neprůstřelnou vestu. Ta plastelina, protože je zatěžována rychle, tak odrazí náraz toho kladiva nebo třeba tu kulku. No, neprůstřelné vesty se z toho nedělají, protože co s takovým odraženým projektilem, že jo? Tak už vám to zase půjčím. Tak zkoušejte. Zkoušejte roztrhnout. Tak. Tady vidíte, jak na rychlosti zatěžování závisí. Tak, pojďme se podívat na nějaké historické havárie, které posunuly náš obor dopředu. Protože když se stane havárie, tak my můžeme zkoumat, co bylo příčinou té havárie. V tomto případě třeba je to tvárný lom, to, co způsobilo porušení toho materiálu, nebo to byla únava? Únava koho nebo čeho? Toto je slavná havárie, nebo slavný dopravní proudový letoun. Je to první dopravní proudový letoun, který byl postaven britskou společností The Havilland. To letadlo se jmenovalo Comet. Lítal v 50. letech, byl krásný, jako krásně integrované proudové motory v křídle. Má ovšem ještě jednu zvláštnost oproti dnešním letadlům. Podívejte se na ta okna. Jsou hranatá.
při bližším pohledu jsou sice zaoblená, ale stále hranatá. Tehdy 3 letadla tohoto typu najednou spadly. U prvního se to svádělo na špatné počasí, na bouřku. U druhého bylo počasí už dobré a přesto letadlo spadlo. U třetího už to byl velmi zdvižený prst a výzkum té havárie pokročil tak daleko, že z trosek letadla se podařilo identifikovat, že na vině jsou tyhle ty hranatý okýnka. Jakmile je někde ostrá hrana, tak to, co vede k porušení materiálu, napětí uvnitř toho materiálu, to, co děláte třeba, když se snažíte roztrhnout tu plastelínu, tak to napětí se koncentruje v rozích toho okna nebo v rozích těch předmětů, v ostrých koutech. Tam se koncentruje, nahromadí a je tam zvýšené a dojde k porušení. Takže tyhle ty hranatý okýnka u toho letadla The Havilland Comet byly příčinou toho, že tam vznikla únavová trhlina, která prorostla tím trupem toho letadla a vedla k roztržení toho trupu, k dekompresi, k rozpadu letadla a k pádu na zem. Jak je možné, že s tím inženýři tehdy nepočítali? Já jsem říkal, že je to první dopravní proudový letoun. Dříve lítali letadla vrtulová a ta nelítala v takových výškách. Proudový letoun musel letět výše, nebo lítal výše, a tím pádem musel mít natlakovanou kabinu, aby tam ti pasažéři mohli dýchat. A ten přetlak té kabiny bylo zatížení, se kterým ti konstruktéři předtím ještě nepočítali. A tento nový typ zatížení právě stál za tím, že tam vzniklo porušení v rozích těch okýnek. Takže i když dříve letadla měla hranatý okýnka a vydržela to, tak s tím novým typem zatížení už ty hranatý okýnka nevydržely. Jiná havárie, rok 1988, Boeing 737, letadlo, který lítá dodnes, nebo ten typ toho letadla, je to nejrozšířenější dopravní proudový letoun. A přesto v roce 1988 přistál na jednom z havajských ostrovů v této úpravě kabriolet. Nicméně ke cti konstruktérů patří říci to, že to letadlo i bez té střechy přistálo. Všichni pasažéři, kteří byli připoutáni, byli sice v šoku, ale přežili s drobnými zraněními. A jak to, že to zase došlo k této havárii? To letadlo bylo docela nový, ještě zdaleka nemělo nalítaný ten počet letových hodin, při kterých by mělo jít na servis. A přesto spadlo. Přesto se porušilo. A bylo to tím, že to letadlo společnosti Aloha Air, jak název napovídá, lítalo mezi dvěma havajskými ostrovy a několikrát za den zlítlo a přistálo. A dokážete si představit, že největší zatížení není při tom, když to letadlo plachtí několik hodin jenom ve vysoké výšce, ale největší zatížení je právě při vzletu a při přistání. A tím pádem, ačkoliv nemělo nalítaný počet letových hodin, který by hnal to letadlo do servisu, tak došlo k porušení toho letadla. Právě kvůli tomu počtu vzletů a přistání. A od té doby zase jsme byli o kousek dále a letadla chodí na kontrolu stavu i po nějakém počtu vzletů a přistání. Pojďme od letectví někam níže. Tady vidíte porušenou jednu součást. Tady je ta součást nebo vyfocená, tady je porušená, tady by cosi bylo. Co to je? Poznává to někdo? Není to klíč utahovací, ale něco se s tím také dělá, takového podobného. Je to klika od bicyklu. Tady by byl ten střed, kde zabíráte, nebo tady by bylo šlapátko, pedál. Těžko si představit, že nějaký cyklista by byl takový mamlas, že by tohle dokázal ulomit. Ale
Když máte naježděný dostatečný počet kilometrů, s každým šlápnutím zatížíte kliku, s každým odšlápnutím odlehčíte. To znamená, že tady došlo ke vzniku únavové trhliny, která vzniká, jak jste viděli před chvílí, při malém zatížení, ale mnohokrát opakovaném. Ta únavová trhlina postupně prorůstala tím materiálem, tou klikou, až dorostla do této velikosti. Tady vidíte tu tmavou oblast, jak končí. A potom už se křehce dolomila. To už byl ten finální dolom. Takže i z tohoto je vidět, že únava materiálu nás může potkat nejenom v letectví, nejenom v automobilismu, ale třeba i na kole. Co s tím, jak na únavu materiálu? Pokud něco studujeme, podívejme se na to, co už bylo vyzkoumáno předtím a pak teprve pokračujeme. Tak například, co u únavě materiálu viděla moje babička už. Moje babička říkávala, že tak dlouho se chodí se čbánem provodu, až se ucho utrhlo. A říkala to nejen moje babička, je to staré české přísloví. Jedno naplnění a vypití čbánu, ten čbán ještě neunaví. Ale mnohokrát opakované zatížení spěje k únavě materiálu. Takže česká přísloví jsou o únavě materiálu. A nejenom toto. Jiné české přísloví, které je o únavě materiálu. Co je to za přísloví? Co vy na to? Toto není jednoduchý, já vím. Je to mnoho psů zajícova smrt. Jednomu psovi ten zajíc ještě vykličkuje a uteče, ale pokud je to zatížení opakované, je jich mnoho, tak už zajíc těžko vykličkuje a znamená to jeho smrt. Jiné české přísloví hovořící o únavě materiálu nám říká, že to už byste mohli poznat. Je to fyzikální přísloví trošku. Je to tichá voda břehy mele. Jo. Relativně klidné zatížení od klidné vody a je schopno rozrušit obrovskou masu horniny. A nejkrásnější české přísloví hovořící o únavě materiálu, předpokládám, že poznáváte. Co je to? Stokrát nic umořilo vola. Jo. Co to znamená, nebudu vysvětlovat. No a řeknu jenom to, že u nás v laboratořích únavy materiálu, když zkoušíme ten materiál a zatěžujeme ho stokrát, tisíckrát, milionkrát, tak vlastně neděláme nic jiného, než že zpřesňujeme tohle z toho přísloví. Díváme se na to, jestli je to stokrát, tisíckrát nebo milionkrát, kolikrát ten materiál musíme zatěžit, abychom toho vola umořili, a nebo jak veliký to nic musí být, abychom ten materiál porušili. Tak, některé světové laboratoře používají modifikovaný přístup, nepoužívají voly, ale také zkouší na toho vola nebo osla zatížit tak a zkouší, co vydrží. Tak to je trošku jiný přístup. Jo, tak jaké metody používáme dnes? Jak už jsem řekl, tak používáme zkoušky materiálu, potom používáme numerické výpočty a potom nějaké výpočetní modely, které to spojují a tak dále. Pojďme se podívat na zkoušky materiálu. Pokud chceme vědět o materiálu, ať už je to ocel, hliník, titan, nebo i ten nitinol, vědět, kolik vydrží, tak z něho vyrobíme válcový vzoreček třeba, upneme ho, mnohokrát ho zatěžujeme, odlehčujeme a zjišťujeme, co vydrží. Jak velké zatížení vydrží. To je ovšem jednoduchý tvar, takový váleček. Jak nám to pomůže k tomu, abychom zjistili, co vydrží třeba hák nebo ojnice. My z té zkoušky zjistíme jenom nějaké napětí, při kterém se ten materiál poruší. A potom musíme vzít ty reálné výrobky, reálné aplikace a spočítat je v počítači, abychom zjistili, jaké napětí je uvnitř toho materiálu. Tak tady ta červená plocha, nebo tady ta téměř červená plocha, znamená, že tam je to napětí vysoké v tom materiálu a tam dojde asi k porušení. Tady by to chtělo třeba nějaký materiál přidat
nebo se podívat, jak vysoké to napětí je a jestli to ten materiál vydrží a kolikrát to vydrží. No a potom ještě jsou nějaké matematické vztahy, které nám tyhle ty zkoušky provedené v laboratořích a modely vypočítané v počítačích, které nám spojí a řeknou nám, jak s těmi výsledky zacházet. Já bych vám chtěl ukázat takovýhle nějaký výpočet, ale tady a teď. Nepoužiju ovšem metodu počítačovou, použiju metodu pár desítek let starou, metodu, která vám dokáže ukázat napětí v materiálech pomocí polarizovaného světla. Já tady mám lampu s polarizovaným světlem. Světlo je vlnění, které kmitá všemi směry a polarizované světlo jenom kmitá jedním směrem. To nám pro tuto chvíli stačí. Mám tady polarizační filtr, přes který vy budete pozorovat, takhle to natočím, abyste viděli všichni, budete pozorovat takový předmět, třeba tenhle hák, jo, podobný tady tomu. Zatížím ho tady takhle a vidíte, že nic nevidíte. Ale pokud ho zatížím v tom polarizovaném světle, tak najednou vidíte, že v tom místě, kde tady v tom počítačovém modelu byla ta červená barva, tak tam se mění barvy více. Vidíte, že jsou tam dokonce takové barevné proužky. Čím víc proužků, tak jako vrstevnice na mapách, tím větší kopec toho napětí je. A čím jsou ty proužky blíže u sebe, tak tím ten kopec toho napětí je strmější. Takže tohle je hák. Tuhle metodu objevil skotský fyzik David Brewster v roce 1816. Zjistil, že pokud průhledné předměty zatěžuje a pozoruje v polarizovaném světle, takže to vnímá jako změnu barvy. A tato metoda se skutečně používala v inženýrství například k návrhu jakýchkoliv součástí. Já vám tady ukážu několik druhů mostů. Nejprve začněme s takovým starověkým mostem, který když zatížíme, tak vidíte, jak se tam to napětí uvnitř mění. A vidíte taky ty proužky a vidíte, že ty proužky jsou rozložené po celém průřezu toho mostu, což znamená, že celý ten most dobře přenáší to napětí. Takže hodně vydrží, když celý most přenáší napětí. Jo, super. Jenomže je tam použito hodně materiálu. Takže budeme šetřit materiálem, použijeme modernější most s divočejším tvarem a ten, když zatížíme, tak už je tam divočejší tvar i toho napětí, ale každá část toho mostu opět to napětí přenáší, protože mění tu barvu, ačkoliv ty barvy už jsou takové divočejší. Budeme šetřit materiálem ještě více, použijeme takovýhle most a teď uvidíte docela dramatickou změnu. Já když ten most zatížím zhora, tak zvláště vy v prvních řadách tady vidíte, že najednou ta horní příčka, že tam je těch proužků 10 třeba. Takže tam je to napětí vysoké a v těch spodních dvou příčkách to napětí se téměř nemění. Takže co z toho plyne? Že takovýhle most brzo nahoře praskne, potom praskne ta druhá část a potom praskne ta třetí. Takže tohle je nešikovný návrh mostu. Stejný množství materiálu, nebo možná ještě trošku menší, ale jinak uspořádaný materiál. Zatížíme ho a opět vidíte, že téměř každá část toho mostu mění barvu. To znamená, že nějak spolupracuje na tom, aby přenesla napětí. A tím pádem tenhle most vydrží více než tenhle. Tak nejenom na struktuře toho materiálu závisí, ale i na tom, jak uspořádáme i ten materiál v tom výrobku. Jaký tvar má ten výrobek. Tak, pokud jsem mluvil před chvilkou o tom letadle s těma hranatýma okýnkama, mám tady takový hranatý okýnko. Pojďme se podívat, jak to vypadá po zatížení. Vidíte, že v rozích toho okna hranatého je těch proužků hodně. To znamená, že v rozích dochází
K největšímu nahromadění toho napětí vysoké napětí způsobuje potom deformaci a prasknutí. Kulaté okýnko, stejné zatížení. Napětí je lépe rozloženo, ty proužky jsou mnohem dále od sebe, není jich tam tolik a tím pádem kulatý okýnko vydrží víc než hranatý. Ale když to umíme dobře spočítat, tak si můžeme dovolit i hranaty, ale budeme potřebovat asi více materiálu. Tak, dobrá zpráva pro vás, pokud vás, se vám líbily tyhle barvy, tak je tak, že si můžete takovýhle experiment udělat doma. Potřebujete k tomu mít zdroj polarizovaného světla, to doma máte, třeba v notebooku, obrazovka notebooku nebo tablet, nebo i mobil na vás září polarizovaným světlem. A potom potřebujete mít polarizační filtr, přes který to budete pozorovat. Pokud nemáte polarizační sluneční brýle nebo fotografický filtr, stačí vám obyčejný brýle do 3D kina. A pokud budete pozorovat třeba takový pravítko, tak zjistíte najednou, že pravítko je plné všelijakých barevných tvarů a že je téměř předurčeno ke zrušení. Toto není všechno vnitřní napětí, ale to je na jinou přednášku a pojďme se nezdržovat, pojďme dále. Čas nás tlačí. Zkoušky materiálu. Já jenom řeknu, že třeba tady v případě té kliky toho bicyklu, abychom zjistili, kdy dojde k tomu porušení, tak třeba jenom pro analýzu tohoto bychom potřebovali 3 zkoušky. Potřebovali bychom zkoušku, abychom zjistili, kdy ta trhlina vznikne. Potom bychom potřebovali zkoušku jiného typu, abychom zjistili, jak rychle bude ta trhlina prorůstat tím materiálem. A potom ještě 3. zkoušku, kdy se to dolomí. No, je to docela náročný proces. Já to tady mám sice nachystáno nějak na komentář, ale přeskočím to. A půjdu k závěru této přednášky, protože mám pro vás ještě 2 bonusové experimenty. Tak, to, o čem jsem povídal, to znamená o únavě materiálu a o napětí a o tom, co se děje v materiálech, než se poruší, tak k čemu je to dobré? Jasně, abychom cestovali třeba bezpečně. A vy třeba už víte, proč okýnka v letadlech jsou kulatá a ne hranatá. Jasně, můžeme to aplikovat na džbány i jiné součásti, na auta, na bicykly, na vše, co chceme, aby vydrželo. A pak tady mám poznámku zoubkované obaly. Zoubkované obaly, to je taková věc, která patří také mezi to, co je navrženo tak, aby praskalo. Tak, a já tady mám pár takových zoubkovaných obalů. Prosím vás, nějak to pošlete všechno, nebo kolik vás tady je? Tolik třeba, tady jste taky čtyři, tamhle máte 2. Tak, já doufám, že jich budu mít dost teda. Tak, tady máte 4, 5 vás tady je, nebo 6, 2. Tady je vás taky 5. Tady je vás taky 5. Tak, kdo ještě, tak, pošlete si to tam, prosím vás, dozadu, kdo ještě nemáte, já si vezmu 1 taky. Takže kdo nemá, tak si bere a připraví se na předposlední experiment. To, co vám posílám, tak prosím vás, je studijní materiál. Je to kompozitní materiál. Co je to kompozitní materiál? Co je to kompozit? Kompozit je materiál, který je složený z více složek. Není to třeba jenom ocel nebo jenom hliník, ale je to třeba vláknový kompozit, kde máte skleněná vlákna s nějakou epoxidovou pryskyřicí. A ten výsledný materiál má lepší vlastnosti než kterákoliv z těch složek. Tak i stejně tady tohle, to se uvnitř, tak je kompozit a já věřím, že má lepší vlastnosti než kterákoliv z těch složek. A jak se dostat dovnitř? Pomocí zoubkovaného obalu. Takže teď, když už máte všichni, tak se
tak to nedělejte, nedostávejte se dovnitř jako lamy, ale vezměte zoubkovaný obal a využijte koncentrátoru napětí v tom zoubkovaném obalu a parádně to roztrhněte. Tak. Přeji vám dobrou chuť k tomu kompozitu, ale ještě bych měl pro vás jeden experiment. A na ten potřebuji dva borce. Co je? Tady jeden? A nebo borka? Taky dobrý? Tak, pojďte. Jo? Tak. Já jsem říkal v průběhu přednášky, že nemám tak velkou sílu, abych přetrhnul ten kovový drát, ten ocelový drát, jo? Tak, věřím ovšem, že vy tu sílu máte. Tak, jedno madlo pro tebe a jedno madlo pro tebe. Pojď sem, prosím tě. Tak. Nachystejte se a já nevím, jakou... Zkuste vnímat při tom, když to budete přetrhávat, zhruba jakou silou na to působíte. To můžete říct třeba, ano, teď je to, jak kdybych třeba zvedal 5 kilo nebo 10 kilo. Tak, já se ukryju, abych náhodou nedošel ke zranění. Tak, zatěžte to třeba tak, jako kdybyste zvedali 5 kilo. Stačí to? Nestačí. Tak 10 kilo? 15 kilo? Pozor, ať neproletíte dveřma a oknem. Tak pojďme na to, pojďme. Jo, půjde to? Jo, tak, kolik to bylo kilo? Bravo. Kolik to bylo kilo? Něco okolo 15. Něco okolo 15, takže kolik newtonů? 150 newtonů. Na porušení tohoto drátu. Fajn, dobře. Díky. Ještě zůstaňte ale prosím vás ve střehu, jo? Tohle byla ocel. A já vám teď nabídnu jiný materiál. A zkusíme zjistit, jestli je pevnější než ta ocel nebo ne. Ten materiál bude nic. A ptám se vás, je nic pevnější než ocel? Ano, jistě, jak by ne. Kde máme takové nic? Já tady mám nádobu, do které to nic můžeme spoutat. Je to dutá nádoba, kterou když takhle zacvaknu, tak je uvnitř co? Vzduch. Abych tam měl nic, tak ten vzduch musím vyčerpat. Tak, na vyčerpání vzduchu tady mám zařízení, kterému se říká vývěva. Takže vývěvu zapnu, nebo připojím nejprve. Vývěvu zapnu. Připojím a začnu odčerpávat vzduch z té nádoby. Možná by to mohlo stačit. Takže uvnitř teď není vzduch, nebo jeho tam jenom troška. Je tam spíš nic. Tak poprosil bych zase vás dva, protože podmínky zkoušky musí zůstat zachovány, že jo? Sice jste se trošku posílili, což je nefér, vůči tomu nic, ale zkusíme, jestli to nic, jo, pardon, je pevnější než ta ocel, nebo ne. Tak, chyť to, prosím tě. Tak, zkusíme vám fandit. Takže zkusme, nic taky možná není pevnější, jo? Takže zkusme 5 kilo, jo, 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo, ne, potřebuji pomoc, tak prosím vás, někdo pomůže? Takže pojď taky, pojď. Tak dva, na každou...
Na každou stranu. Na každou stranu jeden, zatím, jo, přijdou, možná přijdou dva, jo. Tak. Prosím tě, chyť to kousek dál, kdyby to náhodou povolilo, jo. Tak, díky, super. Tak, navrhuju, jo, takhle to by vyrovnaný, jo. Jo, tak tady máme silnější stroj, takže tady, takhle to by vyrovnaný. Tak, pojďme 30 kilo, jo. Jaj, to nic, ale prevít, že? Tak, pojď, ne, ještě to chce posilu. Pojďme dál. Tady chytnout lano. Tak, další, tají borec, dobrý. Tak, pojďme. Raz, dva, tři, tady budou čtyři, výborně. Tak, pojďme. Zkusíme zabrat. To nic je totiž... No... Jako to nedrží ten řetěz, jo? To jako byste si nemysleli. Tak pojďme další. Chce to tak 8 lidí aspoň. Tak nakážu to, pojď. Zkusíme to za chvilku. Ne, přežijeme, ten zvuk přežijeme, jo? Jako nebojte se. Tak, chce to další zatěžovací stroje, prosím vás, pojďte tady. Holky, pojďte nám pomoct. Ještě máme kousek, jo? Předtahovačka, já vám taky pomůžu trošku, jo? No nic moc teda, jako. Nic moc drží teda. Já tam zkusím trošku dát vzduchu, jo? Tak, pojďme táhnout a já budu připouštět vzduch. Budu tam pouštět něco. Pojďme, zkusíme. Napouštím vzduch dovnitř. Takže děkuji vám. Ale když tam bylo nic, tak to bylo k nepřetržení. Když se tam něco, tak jsme to nakonec přetrhli. A je tedy nic pevnější než ocel? Určitě. No vidět. No jo, ale to nám nějak nehraje do karet. Proč neděláme auta z ničeho? Byly by pevnější. Tak to nejsou. No jasně. Ta je to taky něčím svázaný tou ocelí, takže to vlastně záleží na pevnosti. Ne. Tohle je jenom k sobě přitisknutý. Nic. V čem je problém, že jsme nic nepřetrhli a ocel jsme snadno přetrhli? Podívejte se na ten... Podívejte se na ten průřez toho nic. Toto je průřez toho vákua, které bylo uvnitř. Kdybychom takovýhle měli ocelový drát, tak ho ani neuzvedneme na to, abychom ho přetrhli. Takže nenechte se ošálit tím, když vám, ať už je to předvolební keci anebo nějaké dezinformační weby tvrdí, se vás snaží přesvědčit o nějaké pravdě, studujte dobře a používejte fyziku a mozek a zapojte veškerý svůj důvtip, abyste přišli na to, jak je to doopravdy. Takže řekl bych, kdybych chtěl skončit reklamním sloganem, tak řeknu, nic není pevnější než ocel. Ale to by zase mohlo vypadat, že ocel je nejpevnější a to taky není pravda. Takže já vám děkuju a tím končím svoji přednášku.